Takže dobrý den dámy a pánové, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se podíváme na další creepypastu. A pro dnešní video jsem si vybral novou creepypastu. Tady vidím, že před 10 minutama byla teprve přidána. Autorem je CreepyStormLD. Popisku videa máte opět odkaz na Darktown, tak tam když tak běžte, ať podpoříte autora AI, anebo si najdete vlastní creepypastu. Každopádně název je findme.jpg. A my se do toho jdeme pustit, tak je přeji příjemný poslech. Findme.jpg. V roce 2003 začala po internetu kolovat fotografie zachycující ztracené dítě. Nebyly tam žádné podrobnosti o dítěti, kromě toho, co bylo vidět na skutečné fotografii. A bylo možné je nalézt pod parametry vyhledávání findme.jpg. Na fotografii byla usměvavá mladá dívka, asi 8 nebo 9 let stará. Dívka stojí sama před houpačkou a na sobě má fialové šaty s bílým květem ve vlasech. Její jméno ani místo, kde byla viděna naposledy, nebylo nikdy zmíněno. Na internetu fotografie kolovala prostřednictvím e-mailů a pop-upů a dívku mohli vidět miliony lidí, ale nikdy ji nenašli. Jeden rok a den potom, co se fotografie začala rozšiřovat, se obrázek vrátil na internet. Text na fotografii uváděl: najdi mě. Ale nyní se fotografie jaksi změnila. Houpačka byla otlučená. Barva rezavěla, odštípávala se a visela na jediném řetězu. Dívka vypadala starší a její úsměv přešel v lhostejný výraz a bílý květ ve vlasech začal vadnout. Obrázek se znovu objevil následující rok. S dalšími změnami. Houpačka byla teď rozlomená vejpůl, řetězy a sedadlo ležely na zemi. Dívka byla opět starší a nyní plakala. Její květina byla mrtvá a šaty měla špinavé a roztrhané. Na spodní straně fotografie bylo červeným textem napsáno Find me. Třetí rok, co se fotka vrátila, byla houpačka pryč a v dálce stál cizí muž a pozoroval ji. Dívka byla starší, smutek se změnil ve vztek a z šatů měla jen potrhané hadry. Find me bylo na fotografii následně napsáno tučnějším písmem. Čtvrtý rok ukazoval tutéž dívku s teenagerem, který stál přímo za ní s fotoaparátem v ruce. Dívka byla vážně zbyta, obličej měla skrvavený a potlučený. Nyní zírá prázdnýma očima a její šaty jsou jen kousky roztrhané látky. Níže uvedený text pak zněl: Please find me. Pátý rok se fotka opět ukázala. Ale teď byla dívka mrtvá. Její tělo pózovalo vzpřímeně s bílou květinou zastrčenou v dlaních. Text na fotce zněl: Proč si mě nenašel? Šestý rok fotografie zase znovu kolovala internetem. Na fotce nikdo nebyl. Bylo na ní jen podivné pole, kde kdysi seděla rozbitá houpačka. Níže uvedený text zněl jednoduše: I found you. Krátce poté začalo docházet k podivným úmrtím. Každá smrt se točila kolem tématu. Oběťmi byli vždy muž a každý z nich otevřel složku s fotografií. Všichni muži byli nalezeni na poli s bílou květinou v rukou. I found you bylo napsáno na jejich tvářích jejich vlastní krví poté, co byli ubiti k smrti. Tak a dámy a pánové, jelikož ta creepypasta byla trošku kratší, tak jsem si řekl, že ještě najdu jednu, tak jsem ji teda našel, jmenuje se V knize, autorem je Michtoranus, je to už starší creepypasta, tak doufám, že se vám ale i tak bude líbit. V popisku videa máte opět odkaz na to, odkud čerpám. Tak a přeji příjemný poslech. V knize. Po dalším úmorném dni v práci jsem konečně přišel domů. Jaká to slast, když jsem odemkl dveře svého řádového domku na londýnském předměstí. Vkročil jsem do svého skromně zařízeného bytu, odložil kabát a vydal se do kuchyně. Z lednice jsem vytáhl plechovku koly a v obývacím pokoji se usadil do křesla. Byl pátek, přede mnou víkend volna. Byl jsem vášnivým čtenářem. Četl jsem knihy i v té troše volného času, který jsem ve své práci měl. Bylo jedno, co jsem četl, vždy jsem v knize našel zalíbení. Právě jsem si v knihovně vypůjčil jakousi thriller knihu. Neměla název, ale v systému byla, tak jsem to neřešil. Uvelebil jsem se, přeskočil předmluvu s věnováním a jal se číst. Příběh. Konečně konec dalšího dne v práci. Teď se uvelebím a začnu číst knížku, kterou jsem si zrovna vypůjčil v knihovně, ale nejdřív si skočím do lednice pro plechovku koli. Sněla postava muže na cestě domů. A jak muž vešel do svého obydlí, netušili, že se za ním plíží uprchlý vrah.
Zavřel jsem knížku. Tohle nebylo vtipné. Bylo to fakt divný. Musel to být vtípek některého z mých přátel, ale jak by dostali do systému takovou knihu? Vypil jsem plechovku koly a hodil ji do koše, když jsem zaslechl zvuk třištícího se skla z horního patra. Ihned jsem byl na nohou. Co se stalo? Mám se tam jít podívat? Co když je to ten vrah? No tak moment. Jo, fajn, hrozně vtipný, slez dolů. Zavolal jsem nahoru. Bylo již pozdě večer a já se nehodlal štvát s takovýmto stylem vtipu. Bum. Ozvala se za mnou rána. Leknutím jsem se otočil připraven na cokoliv, co by za mnou mohlo stát. Ale nikdo tam nebyl, jen ta kniha, kterou jsem odložil na stolek, ležela otevřená na podlaze. Budoucnost? Ačkoliv se snažil sebe více, nemohl se zbavit strachu a vrah se blížil. Ve tmě noci neozve se ani výkřik jeho oběti. Polil mě studený pot. Je v této knize předepsán můj osud? Ne, je to jen vtip. Půjdu nahoru a potvrdím si, že to nic nebylo. Tu najednou jako kdybych byl tahán neviditelnou silou. Opět jsem pohlédl do knížky. Přesně včas, abych spatřil, jak se slova vlní a formují. A jak spatřil svého hrůzy stvořitele, utíkal. Utíkal, přestože věděl, že uniknout nemůže. Dveře jsou zamčené, okny neproskočí. Konec je blízko, nelze utéci. Nabíjel jsem ke dveřím a zabral za ně. Zamčeno. Byl jsem v pasti. Otočil jsem se a strnul. Na schodech. Tam, skryta ve stínu, stála mužská postava. Nůž odrážel světlo na typickou masku vykrádačů benzínových pump. Pomalu se stoupil těch pár posledních schodů a pohlédl na mě. Tak prázdný pohled. Ven. Nemohl jsem se hnout. Potil jsem se. Ve svém nitru jsem šílel. A přesto jsem nedokázal nic udělat. Stál jsem tam, ruce se mi potily a ten pot stékal na hřbet té prokleté knížky. Osoba přede mnou namířila čepel nože proti mně a rozběhla se. Vše bylo náhle tak zpomalené. Postava byla krok od kroku blíž a blíž. Čepel mi mířila na střed hrudi. A tak jsem pozvedl tu knihu. Jediná moje ochrana byla sevřena mýma spocenýma rukama a natažena dopředu. Nůž projel knihou až pod držadlo a na mě vyšplíchl proud krve. Proud husté, teplé krve. Řinul se z místa, kde nůž prošel tunou stránek. Topil jsem se pod tím proudem. A tu jsem ucítil na obličeji svou tvrdou podlahu. Rychleji jsem se zvedl a rozhlédl se. Ležel jsem zpátky v obývacím pokoji. Přede mnou se válela ta kniha. Skrz níž zela velká díra. Ihned jsem ji zahodil do popelnice mimo dům. Už nikdy víc ne. Knihovně to zaplatím, ale co se vlastně stalo, to netuším. OK, dámy a pánové, tak tohle byly dvě creepypasty, doufám, že jste si je užili. Opět chci dát nějaké zhodnocení, pokud vás to už nezajímá, tak vám přeji hezký zbytek dne, či noci, hezké spaní a tak dále. A užívejte si, blíží se ty prázdniny už, takže tak. A každopádně, ta první se mi líbila moc, tady tenhle typ creepypast mám hodně rád, jsou nějaké takové ty prokleté soubory. To fakt byla super, super napsaná, nebo spíš přeložená, tady vidím. Creepypasta, pěkně se to četlo, byla taková jednohubka, taková rychlá. Čekal jsem, že bude delší, já si ty creepypasty dopředu nečtu, protože chci být stejně překvapen jako vy. Každopádně trošku husinka byla, ale vůbec to nebylo špatné, tady hodnotím tak 9 z 10. A ta druhá, ta v knize, tak ta se četlo taky velice dobře, velice pěkně napsaná, nebo jo, určitě napsaná. A zajímavé téma. O takovém tématu jsem ještě neslyšel, že by kniha jakoby byla nějak, jako předepisovala vaši budoucnost. A bylo to velice zajímavé, fakt se mi moc líbila. Téhle dávám 10 z 10, měl jsem z toho trošku husinu také, nebo trošku hodně. Z toho pocitu, jestli půjčíte v knihovně knihy, nebo knihu, a respektive vás pomalu zabije ta kniha, tak to mi přišlo velice zajímavý a originální nápad. S tím, že to fakt hodnotím 10 z 10, fakt suprově napsaný všechno, líbilo se mi to moc, já jsem teda takový polovášnivý rekreační čtenář, snažím se číst co nejvíc, ale není na to tolik času a tohle by mě docela vyděsilo upřímně. Každopádně hodnocení máte, schválně mi můžete říct, jak vy byste creepypasty hodnotili, nějaké info, teď jsem opět zase byl trošku méně aktivní, ale už dokončuju, díky bohu, zkouškové, takhle pusy. Protože ještě mi chybí dvě zkoušky a pak už to bude hotovo.
Takže mi můžete držet palce, v nejbližší, ještě tento týden mám jednu zkoušku a týden na to mám další zkoušku, ale už jsem to skoro jsem na konci a pak budu mít víc času na nahrávání. Každopádně ještě vám chci poděkovat za veškerou podporu, kterou tomu lečenu dáváte a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám hezký zbytek dne, tedy těm, kteří to doposlouchali až sem a mějte se krásně, zůstaňte zdraví. Už se blíží teda prázdniny, tak si naplánujte už dopředu, co chcete dělat, protože si myslím, že zrovna teď bude docela těžké se na nějaké jízdenky. Sám ještě je nemám, ale už bych to měl začít řešit, jak se nikam nepodívám do zahraničí, ale když tak, a i v Česku je hezky přece, že jo. Každopádně, to je všechno, mějte se hezky, zatím čau.